se sortimentem na asfaltové trati. Takový Eurotrack simulátor Sprintar. Jak dlouhýma se krutý a křížel. No, průjezd některých zatáček je docela horový. Moc se nedále je dlouhý. Já bych se to nauky asi mám. Ale tady to nebudu. Opatrně, aby jsme to nedohli. No, už to nebudu. Už to slyští. Nejlepší zatáčka. Jen vydrátku nejsou tak porušený. No, to nechalo dnes. To nejo. Tak šupu to dáme do ruchu. A vemu si druhý. Pešák. Tohle tady ruchu. Tady je tady doma. Jako by můželi ten bahno to má. Stavím, ale mám si ještě něco, kterou se vytám z té ruky. Ještě jedno. Padá, že vás si nedotávám. Mám tajmu. Tohle bude dál, mám si ještě. No, to vypadá dobře.
Dá, se não vai saber. Pô, não me pera. Eu vou fazer o que eu vou fazer. Thank you.